Dámy a páni, budíšte vítáni při dalším pokračování série, ve které se projídáme do Farlence ještě dál, tentokrát u dílu číslo 294, kterýž to má sérii číslo 4. Dámy a páni, je to neuvěřitelný, je to už čtvrtá série, takovýhle dlouhý čekání není bylo na ní čekání od neuvěřitelného 2.5.2017, což je poslední den, kdy jsem tadyhle na tom světě byl jsem tady ve 22.08, jak můžete vidět. Je to naprosto příšerný, ale nedá se svítit, musíme začít zase jednou chodit, takže jdeme na to. Jak jste se, dámy a páni, měli po tu strašně dlouhou dobu, který z vás jsem neviděl, někteří z vás jsem tady občas viděl. Každopádně musíme zkontrolovat ještě jednu záležitost. Mám vyplý inventář, podívejte se, mám vyplý inventář, všechno vypadá, že funguje tak, jak má. Postel tady musíme nechat, kytičku a tyhle ty věci, tak ty si sbírám sebou. Vypadá to, že všechno jezdí tak, jak má. Tadyhle v tomhletom místě upřímně řečeno si úplně nejsem jistý, co mělo být, ale tuším, že tam bývala pěkně takhle pěkně hozená vlna a případně potom i postel, takže tadyhle z toho místa se po 27 měsících jdeme projídat dál. Jak jste se, dámy a páni, celou dobu měli, jestli někdo sledujete třeba jenom na YouTube, jak to jde, jak se máte, já doufám, že pořádně dobře, doufám, že jdeme i správným směrem. Když se tak na to koukám, tak jdeme tímhletím směrem, což je naprosto neuvěřitelný, že to takhle vychází, ale asi to jde. Takže každopádně rád vás tady vidím, ahoj Bajde, ahoj Joudelí, ahoj Torentík, ahoj Víto, ahoj Miue, ahoj i vám všem ostatním. Bajde, nevím, jestli tě zdravil, ale rád tě vidím, ahoj, ahoj. Člověče, tebe jsem neviděl úplně strašně dlouho, jak se máš? A tebe taky, Miu, jak se vám daří? Ahoj Majky, ahoj, ahoj. Doufám, že se máte pěkně. Jsem nervózní za tě. Ale kdo by tady nebyl nervózní, když tady takhle vidím tamhle jakouhle pěknou ravénu, do který bych tak nerad spadnul. A tak je to prostě úplně děsivý. Každopádně už si nepamatuju pořádně, co se tady ani dělávalo, ale vím, že jsem si bral takhle kyblík, abyste něco málo v tom chatu viděli, že jo? Je to tak. Ahoj Táďo, ahoj, ahoj, vítej. Je to sice dlouho, nebylo dneska nejlépe, ale stále potíže s krční páteří. To ti negratuluju. Krční páteř, to je hajzlice jedna. Tak jsem si říkala, že se dneska zastavím koukat a poslouchat. Je milý, tak budeš vítána, tyjo, takhle ještě k tomu takhle při projídání se, jo. Tak to je velice, velice milé. Tak to jo. Tak budíš vítána a to je nějaký jiný smajlík, tadyhle to je smajlík na kyblíkování, ano, budeme tady kyblíkovat. Každopádně Majky, tobě děkuju za pokračování v předplatném, které máš od uživatele poupajaja.cz. Nevím, jak to s tím funguje, jestli si skutečně něco posílal nebo ne, mně se zdálo, že minule to byl nějaký rozbitý a že to tadyhle ty věci hlásilo navíc. Že pokud to tak není, tak se koukej přihlásit. A nebo pokud to tak je, tak se koukej taky přihlásit, ať to můžeme pořádně vyřešit. Tak. Ahoj Galakte, ahoj, ahoj. Budíš vítán. Mám se naprosto úžasně, hele, to strašně rád slyším, Bajde. My jsme tady o tobě slyšeli nějaký zvěstí, že Trey si se takhle vzdala Twitche, že už tady moc nebejváš. Tak co je na tom pravdy? Pořádně se nám přiznej, nebo mě se aspoň přiznej, ať jsem nějak tak v obrazu svém, ať mám ponětí, jak to s tebou je. Jak se ti daří, jak se máš celkově? Vypadla ses na Twitch, nebo v něm nějak pokračuješ, akorát jsme se tady ještě nepotkali, nebo jak to s tebou je? Ale vypadá to, že tady není nikdo, kdo by nám něco pěkného prodal. Tady mám nějakýho pána, který by mi mohl dát Bottle of Enchanting. Tam máme nějakou studnu, ve který bych si mohl trošičku přehodit vodu za jinou. Teda pokud by ta voda fungovala a brala se. Tak. A můžeme jít dál? No dámy a páni, to je úplně neuvěřitelný, jak to tady s tím funguje. Já jsem si vzpomněl na to, že si mám přehodit vodu za jinou. Neuvěřitelné. Je to tak, poslal jsem ti peníze. Je to tak, Majky? No tak v tom případě ti převelice děkuju, že jsi mi dal takhle resub. Ono z nějakého důvodu se mi to totiž tady neukázalo ani na Streamlapsu. Kde by se to mělo ukázat, kde by jako takovýhle informace měly naskočit. Je dost možný, že tadyhle to, že mi tam dáš resub, takže se tam ukáže až ve chvíli, kdy skutečně ten resub jakoby nabíde platnosti, že? Protože v tuhle tu chvíli ještě ho jakoby máš.
Takže tak, ale každopádně Mikey, moc ti děkuju a tak. Páně, je to hrozně hodný od tebe. Moc si vážím toho, že jsi mě takhle rovnou zarysaboval, ačkoliv to bylo ještě v době, kdy si ten sap měl. Hele, co tadyhle je za nepořádky? To mi vůbec nelíbí, nějaký takovýhle pitomý semínka, ty tam nemají vůbec co dělat. Takže páně, dámy a páni, máme tady už konečně první postel. Tadyhle tý čtvrtý série. A můžeme teda v klidu se připravit na to, že budeme večer muset spát. Hype s někým i, no, tak to je věc. To je docela záležitost, každopádně dáme páni. Naprosto jednu věc, kterou bych vám tadyhle mohl říct, byli jsme teďko s Jodelinkou. Na prázdninách na tom, na moře, právě jsme se tam vyčvachtali, právě jsme se tam vyhřáli a tak, proto jsem začal teďko takhle s cestama až nyní, v tuhletu chvíli. Měl jsem už možnost, že bych začal se streamy z cest už i před nějakou dobou, ale rozhodl jsem se, že až takhle po naší výletové cestě tuhle věc provedu. A doufám, že to za to stálo, že jste se na to těšili, protože už nějak tak jsem vám říkal před naším výletem, že tady budeme takhle pokračovat v cestování. Tak doufám, že jste byli takhle na to taky trošičku psychicky připravení a že to nebylo pro vás až tak šokovitý. Jste neudrželi nějaký šoky nebo takové věci, abych byl nerad, abyste byli trošku šokovaní. Veďte se, ten baťužek vypadá trochu divně. Nějak se mi blejská. Co vy mi na to povíte, dáma páni, proč jsem vytvořil takovejhle baťužek? Thank you. Oho, co to tam vyskočilo? Miu! Ještě s takovouhle kočičkou, tyjo, a podívejte se na tu krásnou ravénu. Paní Miu, moc ti děkuju, to je strašně hodný od tebe, děkuju. Na úžasnou pohodu, kde zde dneska čekám, a je to, že jsem občasně vracím, jsem moc ráda, že jsem tě poznala a že tě znám, i když se MC moc nevěnuji. To je v pohodě, prosím tě, tak nějak věnuji se sice jiným hrám, ale i chvíli je pohoda. Ale je tam chill a je pohoda, moc děkuju Miu. Moc děkuju, jsem moc rád, že takhle se ti tady líbí, že jsem měl možnost je tady takhle vždycky vítat a tak, je to strašně hodný od tebe, že jsi takhle mě podpořila i finančně, je to moc milý od tebe a děkuju moc. Hyperinou pro Miu, máme už tam hyperinovací ikonku, kdo máte sub, tak můžete hyperinovat pomocí takovýho pána, co jezdí na prasátku zlatým a který je takovej velmi bohatý, protože to je leprikónek, takže tak, hyperinou, moc děkuju. A hyperinou i pro Mikeyho, abych nezapomněl, hyperinou. Dobrý den i tobě, Patriku, ahoj, ahoj, rád tě tady vidím. Nebývám, popravdě na to vůbec nemám čas, děje se spoustu parádních věcí, ale to ti moc přeju, které často jsou důležitější než pobyt tady, to je paráda. Ale pokusím se vás navštěvovat, co nejčastěji to půjde, to je strašně milý bajde, ale určitě se věnuji hlavně důležitějším věcem, které jsou pro život nutnější a milejší. Každopádně jsi moc milá, že se zastavila a uvidíme, třeba se tady občas zase uvidíme. Redsto bodr? To víš, Mikey, to víš. Redsto bodr to znamená jakože žoviální, že to bodr. Že to jde použít tato ikonka nejen pro nějaký trapný hypování, ale i třeba pro to, když se stane něco bodrého, protože je to bodré. Galakte, moc děkuju i tobě za pokračování v darovaném předplatném od uživatele Riverjane UM. Moc děkuju, Galakte, moc děkuju. Asi se tam taky objeví, já nevím, jestli vás mám takhle, jako jestli vám mám děkovat teď, nebo jestli vám necháte, jako se tady objeví, ale páně, moc děkuju, jste moc hodní. Moc si toho vážím, dámy a páni, a Matranslo, tebe tady taky moc rád vidím, tebe jsem neviděl už strašně dlouho. A vítej, ahoj, ahoj, Galakte, hyperinou grandou. Každopádně, ještě je tady jedna věc, dámy a páni, kterou bych vám rád řekl. A to je ta, že tenhle ten svět jsem hledal strašně dlouho teďko dneska na disku. Vy ani nevíte, jak dlouho jsem to hledal na disku, tuhletu správnou zálohu. Já jsem se obával normálně, že mám třeba 30 dílů starou zálohu. A nakonec jsem našel tu z toho posledního dne, kdy jsme tady šli, takže jediný štěstí mám, jediný. Ani nechcete vědět, jak jsem byl nespokojený. Takže povedlo se to, nakonec jsme to našli. A další věc, kterou vám ještě pak povím, až nějak tady třeba bude trošičku klidněji, až si budu jistý, že budu aspoň trošičku stíhat ten stream, spíš ten váš úžasný
tok myšlenek a tok zpráv od vás, tak bych vám tadyhle pověděl ještě jednu věc, když jsme tady s Joudel přemýšleli, jak vlastně tato série funguje, protože jsme nebyli ani jeden z toho si vzpomenout na cokoliv. Ne, naprosto neskutečný, já jsem nějaký nachlazený. Nebo takhle, nejsem nachlazený. Nachlazený jsem byl, než jsme jeli na tu dovču. Tý dovče jsem se vyléčil, ale teďko jsme přijeli domů a začal znova kašlat. Čím to bude? Asi bych tam měl jít zpátky. Nevím, čím jsem to zaplatil. Ale těžko říct, Galakte. Každopádně, povedlo. Ale peníze jsem odevzal a frčím na noční, tak papa. A seš moc hodnej, Mikey, tak běž to se vydělávat pěkně na můj stream a dobrou noc přeju, dobrou chuť. Ať se ti tam na dnešní zdaří, nevím, jestli tam máš nějakou kanténu, na který by se dalo pořádně se napapat, tak pokud jo, tak si tam pošušněj a papá, moc děkuju, ahoj. Ahoj Tony, budiš vítán, rád tě vidím, ahoj, jak se tobě daří, člověče, jak se ti vedlo přes tu dobu, co jsme se neslyšeli, jak to jde? Kde páni, dáme páni, líbil jsem si nějak tak slovo každopádně, špatný, vypadá to, že momentálně jsem se tadyhle dostal nakonec informací, které jste mi tady psali. Je mi jasný, že jsem spoustu toho vynechal. Pokud něco vynechám, tak se vám omlouvám. Ale je to tak. Vynechávání je prostě klasika. Nicméně, dáme páni, abyste byli v obraze. Dneska jsme tady s Joudel projížděli třeba hodinu, si myslím. Jsme tady probíhali všechny možné videa, aby jsme zjistili, co k čemu slouží. Já vůbec jsem třeba nevěděl, k čemu mi tady slouží nějaký blok hlíny, který mám z nějakého důvodu uschovaný v enderbedně. Vůbec jsem nevěděl, že tam něco tak výdleho je. Vůbec. Ani mě to nenapadlo. Je tam spousta věcí, které tam v té enderbedně mám, jsou tam úplný kraviny. A já vůbec nevím, k čemu slouží. Jestli dáme a páni, máte nějaký informace o nějakých itemech, který mám u sebe, koukejte mi o tom dát vědět. Řekněte mi o tom co nejvíc informací. A vůbec netuším, co se tady děje, která by je. A tak. Ahoj Kia z Parážičku, budeš vítán. Ahoj. No jak se ti vede, projídačka, je to tak? Mám ještě takový jeden další problém. Jak můžete vidět, tak tady takhle v tom pravém horním rohu je press now to open your inventory. Proč se to tam vůbec ukazuje? Co to nám dřív neukazovalo, tato divná obrazovka? Asi myslím, že tam dřív nebylo a docela mě štve, že se tam začalo objevovat. Měli bychom to nějakým způsobem zredukovat. Jak se toho zbavit? Budeme to muset nějak zvládnout. Blok hlíny je blok, kde jsi se spawnul? Fakt? To si děláš stranu, Galakte, ty to víš? No normálně, ty jsi mě úplně překvapil, já jsem nečekal, že to ví někdo, já to fakt nevěděl. Co tam třeba dělá kakaovej Bob? Joudel říkala, že je to něco od kudlíka. Co tam dělají další bloky, který tam jsou? Já vůbec nevím, o co jde. A vůbec nevím, dáme páni, vůbec jsem mimo. Normálně za těch 27 měsíců, který jsem nestreamoval cestu a projídání se, tak vůbec jsem úplně ztratil jakýkoliv informace o čemkoliv a vůbec nevím. To znamená, že nemáš mačkat nic, aby se otevřel inventář. Je to tak, ale jakože proč se to tam objevuje? Ono to nám dřív nebejvalo. Proto jsem z toho tak překvapený. Dal jsem taky překvapený z toho, tamhle to vypadá, že by mohl být nějaký chrám a doufám, že se do něj nebudu muset dostávat, protože vůbec nevím už, jak to s tím funguje v takovýhle noci. Takovýhle noci to bude asi docela nebezpečný, co myslíte? Mám teď očekávat každodenní cesty? Hele, každodenní cesty asi ne, Galakte, ale občas se tady okážu. Nevím teda, proč se mi to takhle zalaglo trochu. Asi se tady načítalo něco velkého, ale to je nejspíš úděl nějakých takovejhlech cest. Hele, tadyhle se asi budu muset líst někam takhle. Jsi tady nějaký krumpáč. Podívat se dolů, že ano? To mám se jít podívat dolů, mám se do toho vrhnout, myslíte si, že to zvládnu, aniž by mě tady něco sejmulo. A tomu nějak moc teda nevěřím, upřímně, ale... Modrou vlnu, já si nejsem vůbec jistý, co jsem tadyhle z toho bral. Bral jsem z toho něco, dáma páni, mám tady něco vzít, je tady něco, co by mě nějak mohlo zajímat. Hele, diamant, já nemám kam dávat diamant. Tak asi nechci ten diamant, nebo chci ho? Co mám dělat? Já se v tom vůbec nevyznám a já tady nemám s sebou krafták, ten zůstal nahoře. Božíčku, dáme páni, já vůbec nevím, musíte mi udělat nějaký tutoriál, co tady mám dělat, opravdu, že jo? Hele, tak dáme si takhle water bucket, jo. Se tam skočím ještě pro krafták a zkusíme to tady nějak překraftit, jo. Uvidíme, co to bude, uvidíme.
Ta hudba, je to tak, ta hudba, tak ta je tady nemyslitelná, aby tady chyběla. Jo, to jsem nechtěl, enchanták jsem nechtěl vůbec vzít. Chcem se podívat nahoru. A jenom jsem tady takhle se blokoval, aby mě něco nezabilo. Když jsi měl nastavené tlačítko na inventáře, otevřel ho, tak to svítit nebude. To vím, jsem si naprosto jistý, torentíku, ale spíš nechápu, proč se mi to tam jako okazuje, protože dřív se tam neukazovalo. Ale sandstone vyhodíme. To bych si měl dát takhle do inventáře tohleto. Tadyhle vyhodíme bloky a jdeme dolů. Je to tak. Frkypazy, děkuju moc za follow, vítej do TKK, ať se ti mezi námi líbí. Doufám, že se ještě někdy přijdeš podívat, ať už na cestu, anebo na něco jiného. Já tě tady vidím, vítám mezi námi. A věz nám, jak se máš dneska, jak to šlo. Ahoj, ahoj. Takže hleďte se, přátelé. Budeme tady asi muset províst něco jako je otevření enderbedny. Tak, dáme enderbednu. Tadyhle si zkusím překraftit nějaký diamanty. Tak, takhle třeba jo, abych tady měl 19 a 19, dáme tam nějaký diamanty. Další diamanty si tady vezmeme. A to bude asi všechno, co si tadyhle odsud beru. Níliš pravda? Tak, něžný silktáč, teďko budu moc... Modrou tam nemám, asi jsem ji tam nedával, TK jaká stáre žije. Je to tak, TK jaká žije, jak to jenom jde. A je to velmi živá komunita, která snad nikdy tady nezemře. Bylo by smutný, kdyby jo. Každopádně Zazi, budíš vítán, ahoj, ahoj. Mám zápal plic, prosím tebe, ještě jsem nebyl ve škole za školní rok. No, ale tak aspoň si trošku urazíš. Když na to tak koukám na sebe, tak já kašlu. Doufám, že budeš brzo v pořádku, že já budu taky brzo v pořádku a že budeme moct společně si tady takhle nekašlat. Ať se ti pořádně tato nemoc brzy vyhne. Doufám, že ti to uteče nějak tak takovýhle nemocenský nepříjemnosti a že se ti bude pořádně dařit. Páni nám a páni, musíme zjistit, kterým směrem máme jít. Tadyhle tudy to zapadá, takže jdeme tudy. Tak jo, jdeme dále do hradu dále a doufám, že už mě tady takovýhle věci nepotkají, protože já fakt vůbec netušil, jak to bude s nějakýma získáváníma itemů. To je prostě pro mě úplně velká neznámá. Tak pokud se zas rozjedeš se streamem, tak já opět rozjedu čas, no to bys měla zprávu. Ale bývám tady relativně dost, akorát jsme byli teďko z Joudel na dovče, takže jsme tady 14 dní nebyli. Relativně 14 dní plus minus. A tak, ale jinak jsem tady v době volna, večerního volna byl relativně pořád, takže neboj, měl bych tady být i v dalších dnech. Jak moc častý to bude, určitě bych to neviděl, že tady budu každý den bez toho, abych si dal jakýkoliv nějaký volno. Chtěl bych to tak nějak, že ty 4-5 dní v týdnu bych třeba možná mohl zvládnout, ale taky bych to neviděl úplně jako 100%. Každopádně každý týden bych se tady minimálně 3x chtěl asi objevit. Jo? Máme takovouhle dohodu, šlo by to? Já si myslím, že jo. Snad vám to bude trošku taky vyhovovat a se tady snad občas aspoň s někým z vás potkám. Já stále zapomínám, že nejsem na TS, tak si tu pro sebe zdravím všechny. Ne, ach jo, tak to je mě líto, že tě takhle matu. Dopádně, budíš te všichni zdravení od Asparáha. Takhle bych to asi okomentoval. No tady máme nějakou ňouru hezkou. Zajímavé. Jo, to píše Joudel, to nebylo od Asparáha. Vidíte to, jak máte stejné barvičky, tak si vás pletu. I vy jedni. Takhle stejnou barvit. Koko až příští rok? Uvidíme, Galakte, uvidíme. Je možný, že ještě něco vymyslíme, ale pravděpodobně až příští rok. Pravděpodobně to tenhle ten rok úplně asi nezvládneme. Tak. Snad jsem to nějak tam zvládnul, tohleto. To říct. Stalo se mi totiž, dáma páni, že jsem tam trošičku něco vynechal. V nějaký vyšší sféře komentářů, ale...
Jestli tomu tak je nebo není, to už asi nezjistím. Takže Miu, no jo, ale co když už budeš mít úplně plno? Jako později, až budeš, jak to budeš řešit? Vůbec nevím, Miu. Taky jsme to dneska s Jugl řešili, protože jsem říkal právě, že takováhle situace velmi brzy nastane. A až budu mít úplně plno, tak asi něco někde nechám. Já fakt nevím. A nebo něco nebudu brát. Netuším. Mám toho tam fakt hodně v těch inventářích, jak v normálním, tak i v Enderbedně, no. Takže uvidíme, jak to bude. Jestli tam něco uberu nebo neuberu, netuším. Páně Treky TV, děkuji moc za follow, vítej do TKJK, ať si ten mezi námi líbí. Doufám, že se tady ještě někdy uvidíme, když už followuješ. Dáváš jen tak planý follow nadarmo a tak. Vítej mezi nás, rád tě tady vidím a pověz nám třeba, jak ses měl dneska, co jsi měl dobrého k jídlu. Právě jsem kyblíknul, dáma páně, první úspěšný kyblík tadyhletý série. Já jsem docela spokojený, že se mi to vydařilo, že jsem si neubral srdíčko. Normálně, já vám povím. Je to tak kyblík, že udělínko kyblík. Nevím, jestli už jsem dneska kyblíkoval, ale myslím si, že jako minimálně ne takhle ve chvíli, kdy to bylo nechtěný, ten můj pád. Není, dáma páni, jedna věc důležitá. Pokud bych vynechal tady nějakou důležitou tradici, která tady takhle při projídání se byla konána a vy byste si všimli, že jsem jí neproved, tak mě koukejte na to upozornit, abych pořádně ji napravil, aby jsme to zvládli nějak dát do původních kolejí, protože já si spoustu věcí fakt nepamatuju. Normálně jsem dneska zjistil, že jsem si nepamatoval ku příkladu ani to, jak jsem na tom se zlatýma jablíčkama, že jsem jich mýval 13, jsem mýval jedno noč Apple. Vůbec jsem si nepamatoval nic z toho normálně. Představte si to. S4E294, přesně tak to je, Lanon, přesně tak to je. Abych vám takhle nějak trošičku osvětlil taje té série, tak vlastně první série, nebo víte vy co, já vám to řeknu jinak. Upravoval jsem popisek streamu, když se na něj mrknete a pročtete si to, tak se tam určitě dočtete spoustu zajímavých informací, které jste předtím tolik neslyšeli. A pokud jste nějací málo čtiví, tak já vám to řeknu, a to i pro případ, že jste náhodou třeba na YouTube. Třeba takový foržak, který třeba možná bude koukat na záznam, jak ho tak znám. Takže ahoj případně všem, kdo jste na YouTube, kdo tak nějak koukáte ze záznamu. Vítám vás tady. A pro vaše informace, série 1 je prostě první rok. Série 2 začala druhým rokem a nebyla dokončena. Série 3 se vůbec neprobíhala, protože třetí rok jsem tady vůbec nebyl. A čtvrtý rok, ročník, tedy čtvrtá série, začíná právě teď, ale bude brzo u konce, protože série začíná a končí 5.12. Znamená, nebo myslím, že to byl 5.12. To znamená, že už nemáme za stolik času na to, aby jsme čtvrtou sérii dokončili. Nicméně, jak vidíte, tak to trochu nějak tak ještě stíháme nabrat pár nějakých dílů a pár projídacích se dílů. Takže doufám, že se tady občas taky okážete, stejně jako se tady doufám okážu i já. A vidíme, jak nám to půjde od ruky. Jak velký ten safe už je, ani nechceš vědět, Lambu. Dneska jsem to hledal a je to hodně. Je to hodně, nicméně poté, co jsem počítač přeinstaloval, tak se mi to tam docela vejde. Takže nejsem úplně nespokojený s momentální kapacitou disku. Takže nebo je to dostatek. Tečka o, i tobě, Matranslo. Tečka o, bohužel čas se resetoval, ale odkdy funguje stále, takže to, že seš tady již od 22.8.2016, je zcela jasný. Nevím, na jaký komand jsme zapomněli. Na dvojtečka O jsme zapomněli, pravděpodobně Joudlinku neslyšíte, jo, protože ona je tady takhle se mnou jakoby bez TSka. Tady jenom tak nějak vedle mě, ale kdybyste ji náhodou slyšeli, tak dvojtečka O tady není takovýhle komand. Ale i kdyby tady byl, tak by to asi nic moc extra nezměnilo, prostě by to při dvojtečka O napsalo. Další věc, kterou jsem tady měnil dneska za Joudliny pomocí, tak byly komandy. Popisek streamu je nějakým způsobem trošičku přeorganizovaný, aby byl hezčejší a trošičku víc čitelnější a tak nějak, aby tam byly aktuálnější informace.
ale co se týče komandů, tak ty byly taky přidávaný, jsou tam nějaký tajný komandy. Je tam úplně stejný tajný komand, jako tam byl před věky. A kromě toho tajného komandu tam přibyl jeden další tajný komand. Takže pokud máte zájem zjišťovat, můžete zjišťovat. Poprosím vás, abyste to nijak extra nespamovali, abych stíhal nějak aspoň trošičku si pročítat tady vaše komentáře ctěné, ale určitě můžete zkoušet občas někdo nějaký pokus nebo se zeptat na nějaký indicie a tak. Ze Českomene budiš vítán, ahoj, ahoj, máme se parádně, přijeli jsme před nějakýma pár dny, včera jsme přijeli z Dovči, takže jsme se tam měli úplně super, tak, takže vůbec si nestěžujeme, nebo já se aspoň nestěžuju, nevím jak Joubilinka. Se přátelé, já tady asi nezvládnu nijak vylíst, takže já tady asi budu muset takhle vyskákat pomocí voděnky. Voděnky, to mi tak připomíná tu super hru. Voděnka a ohníček. Hráli jste to někdo někdy? Kdo jste to nehráli, tak byste měli začít, protože to klasika. To naprostá klasická klasika. Hele, já jsem zvládnul sem vylíst. Normálně úplně to fungovalo. To vážně už přes 3 roky tě stalkuje. Strašný, mil. Strašný, jak to utíká. Ale je to fakt hodně způsobený tím, že jsem tady spoustu času nebyl. Si budeme. Bajda od 7.10.2015, příšerný Bajde, ty seš tady už docela dlouho, 4 roky už je docela dost, teda ještě to nejsou 4 roky, nebudu tě zase tak takhle přeceňovat, viď, ale jak už je to docela nějaký ten pátek. To snadé, vítej, ahoj, jdeme se projíst, je to tak, ale tak zvládnu to nebo ne? Zvládnul jsem to, ani jsem tu vodu neviděl. Ani jsem tu vodu neviděl a přesto jsem to zvládnul, dáma páni, řekl bych, že kyblíkování není zas tak plně mimo kurz a že to ještě trochu zvládám. Co vy zvládáte kyblíkování? Už jste se to naučili? Vy z vás, kteří jste to neuměli? Jsme důchodci. No, to nejste. Nechci vám do toho kecat, Lanulu, ale řekl bych, že nejste. Komandy nefungují jen mně, nebo nevím? Nevím, těžko říct, ale mně se zdá, že fungují. Co se týče gr, tak musíš koukat do všech možných chatů, Frentíku. Třeba i do soukromých. Protože občas některé komandy jsou nastavené tak, aby nespamovali a aby ti to hodili do soukromky. Co tadyhle provedeme? Zkusíme další kyblík? Já zkusím sem kyblík, tady bych ho mohl zvládnout. Támhle kyblík. A tadyhle zkusíme kyblík sem dolů. A podívejte se, zvládnul jsem to. Dáma páni, není zas tak hrozný. Sice jsem musel trošku pomalu, protože jsem docela nerozehraný a blíkování přeci jen o mástry, že jo? Strašně, je to strašně těžký, co si budeme povídat. Ale prostě vládám to ještě. Není to se mnou zas tak hrozný. Je to tak? Galakte, dříve kyblíkovat uměl jeden ze 100 000. Ale nějak jsme to sem pořádně zavedli, aby tady všichni začali kyblíkovat a teď mi přijde, že naopak to umějí všichni už. Ale zase si myslím, že je to dobrá tradice, kterou jsme tady docela dobře zavedli na tadyhletom projídání se. Není v soukromé, jo? V Lince to funguje, tak v tom případě seš asi nějaký speciální. Těžko říct, Torente, třeba se ti to dá dokupy někdy později. A nebo jindy. No, každopádně, abyste byli tak nějak v obraze, vy z vás, kteří případně koukají jenom na YouTube, protože je mi jasný, že třeba někdo by se tam mohl takovej najít, kdo kdy takhle na streamu nebyl, nebo kdo tady nikdy nemluvil, tak můžete tady vidět nějaký hezký ikonky, před obrázky, před chatem, nebo před chatem, jak to říct, v chatu, přímo takhle v chatu, můžete vidět prostě různý obrázky a takovýhle věci. Povedlo se už konečně, že jsme tady aspoň, nebo že jsem tady takhle na Twitchi affiliate, což znamená, že mám základní partnerství s Twitchem,
To znamená, že už takhle jsou možnosti ikonek, takže spousta těch možných ikonek je tady přidávaná takhle právě pro cesty, jako je třeba kyblík nebo pán jezdící na zlatém prasátku a tak, takže je to dost tady motivovaný do cest, takže doufám, že ty z vás, kteří mají možnost a toho saba mají, takže tady budou tyhle ty ikonky občas využívat, protože je to taková věc, kterou jsem se snažil trošku aspoň nějak dělat, aby byla využitelná pro všechny možné situace, jak mimo cesty, tak i na cestách, ale hlavně na těch cestách. Takže doufám, že se vám taky nějak tak budou líbit. Takže, abyste byli v obraze předtím, než jsme přijeli z dovolení, tak jsem tady už párkrát byl na tom streamu na Twitchi a přemýšleli jsme právě, jaký ikonky přidat, nějaký jsme tady dokonce i tvořili na streamech a bohužel trvalo to strašně dlouho, než mi je povolili, než je schválil Twitch a schválil až na dovče, takže tím pádem spousta z vás nejspíš by nemusela být úplně informována o jejich existenci. Takže už jste o nich informováni. Tak a máte to. Nedávno jsem byl na Winkraftu, málem mě kleplo. Panulu, vůbec nevím, jak to tam teďko funguje, ale je mi jasný, že úplně jinak, než na co jsem byl já zvyklý, než na co si byl pravděpodobně i ty zvyklý. Bylo to tam hodně jiný, když jsem tam byl já naposled. Takže chápu, že tě to trošičku zaskočilo a překvapilo. Potom jste hezký. Pěkný výhled, zajímavý. Zajímavý výhledy. Já pak ne, že... Teď jsem tam málem sletěl. Já pak ne, že jsem si změnila nick, měla jsem přes 500 hodin nastolkovaných. Je to tak. Měla jsi tam hodně, Miu. Každopádně teďko, i kdyby si nezměnila nick, tak by si měla relativně nulu nastolkovanou, protože se resetoval čas. Je taky taková novinka, která by vás mohla trošičku zaskočit. Čas se všem resetoval, bohužel, když jsem reinstaloval počítač, tak jsem nezvládl udělat správnou, úplně pořádnou zálohu. A tím, jak jsem neudělal pořádnou zálohu, tak to dopadlo. Jak? No, přišel jsem o všechny data, co se času týče. Takže jedeme všichni od nuly, nebo teďko už nejedeme všichni od nuly, už se to začalo počítat před nějakou dobou, ale relativně nejvíce času mám tuším já, a to je nějakých asi 35 nebo kolik 38 hodin, nebo kolik tam bylo, možná už ke 40. Takže máte všichni možnost alespoň trošičku tady dohánět ty, kteří měli předtím úplně přehnaně mnoho času. A máte možnost trošičku tady s tím časem něco udělat a stalkovat od znova. Ježiši, tahle hudba mi chyběla, no to mi povídej, Vítěl, to mi povídej, ale vůbec jsem nestihnul, co jsi tam všechno psal, ale taky mi chyběla. Galacten, take my AdSense money, kapa 100, Galacten, moc děkuju za 100 bitíků, moc si jich vážím a děkuju a nevím, jak jsi na tom byl třeba předtím s nějakým pod značkem, ale pokud máš nějaký novej, jakože si myslím, že máš ten fialovej nově, tak moc gratuluji k označku a děkuju. Je to tak, Galactus Hyperino. No, páni tedy dáma, páni, jsem rád, že jste takhle rovnou využili těchto ikonek, když už jsme o nich se bavili a tak. Ten šedivej byl právě hnusnej, tak jsem musel. Nedá se svítit galakte, když musíš, tak musíš. Máš to samý, jako když jíš třeba řízek, si k němu taky musíš dát řízek, že jo, a ne nějaký chleba. To je prostě povinnost. Ptal jsem, že je to nostalgický a že si zas Adriana budu muset taky poslechnout. To jo, to chápu, já jsem dneska ho slyšel teda po dlouhý době taky poprvý. A jsem s něj docela spokojený. Je to hodný muž, má hodný písničky. YouTube mi pěkně ho zablokuje, protože povoluje dávat tadyhle tu písničku normálně všude do každého videa, pokud tam ho zmíníte v popisku, tak to YouTube prostě blokuje, takže zase bude pěkně video zablokováno na nějakou dobu. A tak klasicky, máte to, prostě Adrián for the win. Je to super hudba, kterou prostě nejde nijak odebrat. Snad bramborový salát, ne?
Bramborový salát, dobře Galakte, přesvědčil jsi mě, bramborový salát, tak ten tak jde. Pokud máš k tomu bramborový salát k řízku, tak to se nedá odolat, to se nedá nijak popírat. Raid na YouTube. Raid na YouTube? Raid jakože taková ta věc, kterou se cákají ty komáři. Já nevím jak vám, ale nám teda moc nefungoval, když jsme byli na té dovče, tak to dopadlo, takže jsme tam měli spoustu komárů a spoustu štípanců i přesto, že jsme tam dávali raid. Takže nevím, Ladolu, ale řekl bych, že raid bych úplně nepoužíval. Dámy páni, co jste měli dneska k večeři? My jsme měli kuře s nějakou takovou zelím, s nějakou takovou zelím a v tom zelí byla, dejme tomu, slanina asi a různý nějaký ochucený oleje a tak. A byl k tomu knedlíček. Tak co vy, co jste měli za dobroty? Nebo za oběd? Záleží, co bylo pro vás lepší, co jste si pochutnali. Jo, útok na YouTube. Útok na YouTube, jo, to asi ne, to by bylo zlý. Toustíky jsem měla, tu zní skvěle. Toustíky už jsem dlouho neměl docela. Kdybychom si někdy mohli udělat toustíky. To zní dobře, to zní výborně přímo. Musíš updateovat vykřičník jídlo. Vidíš, to bych mohl, to je pravda, ale na to jsem se už úplně nedostal. Já jsem tady updateoval tolik věcí normálně s těma komandama i s popiskem i se vším možným, že vůbec mi nějak nedošlo, že vykřičník jídlo bych taky mohl updateovat. Nedá se svítit, to budeme muset updateovat příště. Hrnek vodní vody ve vodě. O, Lanolu hubne, je on jeden. Tak doufám, že jsi pochutnal, Lanolu. To byla dobrotka. Ale dáma páni, mně se to nějak nezdá, my jsme si tadyhle to nemohli vyfotit. Mám to vyfocený. Vypadá to hezky, takovejhle pěkný západ slunce. A jdeme se pohybovat nějak takhle rychle tiše v korunách stromů. Zdá se mi, že nějaký příšery přicházejí. A úplně dáma páni, tady ani nestíhám. Nestíhám nějaký věci zjišťovat. Čet jsem si teď čet, až jsem spadnul, takže dáme si první jablíčko té série a se dále. Tak, se dále, musím najít nějaký pašíky, abych si získal trošičku nějaký jablíčka zase. Dámo páni, první damáš, co na to říkáte? Byla oprávněná nebo jsem úplně down? Jdu úplně do 13, je to tak, Vety? Nebo Verty, je to tak? Ani více, ani méně, je to přesně tak. Jsem rád, že další človíček si to tady zase pamatuje. Hele, dal jsem si další damage. Nevím, jak se to stalo, ale stalo. Dopádně tedy. Jedno prasátko. A máme doplněno. Podívejte se na mě, já jsem úplně OP. Já jsem tam měl nejspíš už nějaký prasečí masíčko do zásoby. To není úplně špatný, to mám rád. Na oběd jsem měla kuře s bramborem, moc dobrý bylo. No, to zní taky dobře. Kuře s bramborem, a dal jsi k tomu jenom tak jako samotný kuře s bramborem, nebo aspoň nějakou tatarku? Já jsem měl kačenus, nevím kolika, ale byl jsem plnej. To zní skvěle, Galakte. Nezabíjel jsi vždy jedno po 13. jabku? Jedno po 13. jabku, že bych takhle ještě zabil. Abych pak rychle zabil to poslední, jo. Fakt jo. Dobře, tak zabijeme ještě dvě. Nedá se svítit, máme takhle dvě. Říkáte, že to tak je? Tak já vám budu věřit. Děkuju za info. Nehubnu, jen došlo jídlo. Došlo jídlo, Lanolu. A tak to, že došlo jídlo, neznamená, že nehubneš. To se nijak nevylučuje, když to tak vezmeš. No, protože prostě nejedl si nic pořádného. Teď jsem neměl večeře rolka vepřového masa a slaninou bramborem, ale to zní dobře. To nezní vůbec špatně, ani trochu. Ne, ani trochu. Tak, to doufám, že jsi pochutnal. Nechápu teda, jak se stalo, že ten blok tak rychle se stal jiným blokem, ale stalo se. Teďka začala poslední dobou poslouchat skupinu Skillet. Skillet si začala poslouchat, vidí. To ten už jsem taky docela neslyšel dlouho. To je víceméně rocková kapela a dost se mi líbí jejich písničky. Tak, když se ti nelíbily, tak by bylo divný je poslouchat, co si budeme povídat, ale... ale věřím, že se ti to líbí. Že nemají úplně špatné písničky. Jsme tady tuším občas i pouštěli někde na streamu, takže jo.
Ne, tatarku ne, byla k tomu nějaká omáčka. Omáčka, jo. Jo, ale tak omáčka takhle ke kuřeti s bramborem. Takže bez knedlíku. To jako omáčka, jako nějaký výpek jenom. Bajde, bajde, ty mě nestačí udělovat. Jakože třeba kouprovku si k tomu měla, nebo rajskou. Mě musíš poučit. Pouč mě, koukej mě poučit. Nemluvte o jídle, děláte mi chutě, safra nevečeřela. Tak si koukej něco dát. Přece tady nebudeš takhle potichu, teda potichu, takhle o vzduchu. Tak, to je ono. To je podobný, potichu a vzduchu, že jo, co si budeme povídat, co je v tom za rozdíl. Já jsem tal, přišlo mi to logicky. Je to pravda, Galakte, dělal jsem to takhle. A vůbec jsem si to neuvědomil. Jsi hodný, že jsi takhle připomněl. To pole slunečnice je naprosto úchvatný. Říkejte, že se vám nelíbí. Ani ne více, ani ne méně. Jo, těch 13. Jejich musím vždycky mít, těch jablíček. A jo, čověče, to je věc, na kterou jsem si vzpomněl. Ale například se mě překvapilo, takže když jsem koukal na jedno nějaký starší video, tak to dopadlo tak, že normálně já jsem tam měl nějakých 9 nočeplů. Já jsem měl místo těch 13 jablíček 9 nočeplů, já nevím, co to vůbec znamenalo. Ale měl jsem je tam. Si zajdu, ale ta bolest, kterou stále mám a nemůžu se jí zbavit, už mě deprimuje. To se ti nedivím, takhle za krkem obzvlášť, to je neideální. Co Joudl si tady vždycky stěžuje na krční páteř. Na to, že jestli ty to máš takhle ještě víc dlouhodobě, tak to negratuluju vůbec, no. Já měl rýži z kuřete. Rýži z kuřete si měl, jakože si vzal kuře. Prostě vzal si kuře a místo drobů si z něj vyndal rýži? Prosím tě tebe, dáme páni, vy tady vymýšlíte úplně nová jídla? Jak vás to vůbec napadá? A jak se tahle ta prasátka sakra mohla spolnout na tom písku? Já nechci nic říkat prasátka, ale váš kód říká, že se máte spawnovat na trávě, ne na písku. To je trochu mimo, ale je tady, ne tady. To je divný. Od jeho smího, kropkobrovku, ne. Vtípek byl, výpek, byl to výpek. Tam jsem vtípek, že to byl vtípek. Výpek, tak to jo. A tak výpek, to je super, to mohlo být dobrý. To bych si taky klidně dal. Kuřátko s výpekem, ale mám asi radši tu tatarku k tomu. Já jsem docela tatarkovej. Takže tak. No, a dámy a páni, povězte mi ještě jednu další věc. Nebyl jsem tady teďko 14 dní. Jakože co se týče streamu, že jo, samozřejmě co se projídání týče, tak to ani nebudu mluvit. Ale na streamu se nebyl přibližně 14 dní. Jak jste se měli za tu dobu, jak jste si užili, víš, jak jste zvládali první dny školy, chodíte do školy, jak jste zvládali celkově nějak tak dny, jak se vám dařilo, jak to jde, jak se máte? Ahojky Avel, ahoj, ahoj. Když vítána, rád tě taky vidím. Tady na projídání se, na již 294. díle, který jsem prozatím pracovně pojmenoval vykřičník, nebo otazník, vykřičník, otazník. A vítej mezi nás? Hele, vodu to vypadá, že máme. Teda nějakou nerozlívající se. Ta voda vypadá docela tak jako nefunkčně. Je to nejspíš tím, jak daleko už jsme docela jako od spawnu, ale nejsem z ní teda úplně nějak odvařený. Že tady do toho vesničana, tak to, z toho taky nejsem úplně odvařený. Tadyhle toho vesničana týče, tak ten mě vůbec nezajímá a kovárnu tady očividně nemají. Nějaká chudá vesnica, pryč od ní, ještě se tím nakazím a ještě ode mě budou chtít těch milion staků diamantů a všeho možného, co u sebe mám. Měl jsem rýži s kuřetem, konečně mi to ten telefon napsal správně, no gratuluju. Ale negratuluju k tomu jídlu. Normálně nám to takhle na týdovče taky naservírovali tadyhle tu věc. A nebyl jsem z toho úplně nadšený. Bylo to nějak kuře, tomu byla rýže a ještě brambor. Nevím, nad čím moc přemýšleli, ale byly to prostě dvě přílohy spolu. Jakože byl tam aspoň ten brambor, že jo? Taky nějaký na plátky, takový trošičku jak brambůrky to bylo. Trošku vypečený, že to křupalo. A jako nebylo to špatný, no. Dalo se to. No ahoj, Kefe, odeš, ale
ještě úplně akorátky, film. Je 21.16, to znamená, že ještě nebyla tvoje písnička, ještě to stíháš. Ještě to stíháš. Já tě vidím, jak se máš, Kifeo. Jak jsi směla po celou dobu mé nepřítomnosti teďko, co jsem tady byl s Čudlinkou na dovče, jak jsi byla nějaký, já nevím, nějaký dobrůdky, co si uvařila, to asi blbý, že jo, to takhle říkat, mě to totiž došlo až potom, že ty vlastně jsi taková ta, která je musí vařit, že asi jsi se neužila, tak jako kdyby ti je někdo vymyslel, ale víš jak. Ale kefejko byla naprosto úžasná ta dovča. Měli jsme tam celou dobu krásně. Až poslední den, kdy jsme odjížděli, tak bylo trošičku větrno a nějak ten večer trošku pršelo, ale nádhera. Přijeli jsme relativně i opálení. Nějak tak, Judelinka více a míň, já jsem takový ten, který se schovává ve stínu radši. Užili jsme si moříčka, užili jsme si dobrůtek a celkově vyspinkali jsme se. Takže super. Vůbec si nestěžu. Nevím, jak Judelince, ale mi se to líbilo moc a jsem velice spokojený. Takže tak. To už jsem taky zažil, byla rýže i brambor. To je ale nejvíc divná kombinace. Jakože je to méně divný, když je to jenom s rýží, ale víš jak. Ahoj Kidogu, budiš vítán, i tebe tady moc rád vidím, ahoj, ahoj. Já jsem hladovala, měla jsem zažitou dáseň, tak ty kutou stravu, ne, kefio. Ach jo, už to máš lepší aspoň trochu. Ty brďo. Ach jich ouvej, to ti negratuluju, no, tak snad už to máš nějak aspoň trošku lepší. Ty brďo, takovýhle problémy. Ono to jde ze záltylku, už mě to štve, jak bolí mě z toho už půjde hlavě, až jsem i sundala náplast, která mi pomáhala a došla a musím koupit další, která trochu i pálí. Jde se pro jídlo, no pro jídlo, hlavně pro jídlo, který trochu pálí, by si směla dát. Je to třeba vyžene, teda nevyžene ti to vůbec, ale víš jak. Jídlo je prostě dobrý. Dáma páni, tady hoří. Hoří, požár. Volejte požárníky rychle. Víte, takhle se u toho vyfotíme. Aby bylo poznat, že jsme to nebyli my. A jdeme. Mám to uhasit? Mám uhasit tenhle ten požár. Zabráníme požáru. To, zvládnu to. Bráníme lesnímu nebo nějakému takovému požáru. Dáma páni, dnešní díl by se měl jmenovat záchrana od ohně. Teda pokud by tady nezačala hořet tahle další tráva. A tahle ta další a další. Myslíte si, že jsem hasičem? Tak bychom to mohli pojmenovat tenhle ten díl Směr hasičem. Co je na to? Jestli se tak teda ještě žádný nejmenuje. Jdeme správně? Chceme se podívat takhle pěkně na slunečnicu. Jdeme správně. Tak jdeme dále. Tady pořádník obce Doubek zde. vítej. Hlasil jsem to správně nebo špatně? Bys mi to určitě mohl nějak ohodnotit mé snahy o takovýhle pěkný hašení. Krásný koník, děkuji moc, Kefil, jsem rád, že se ti líbí. Já jsem se snažil nějak nadizajnovat takhle a nakreslit. Poté, co jsem byl takhle na dovče, tak, nebo ne poté co, ale při té, co jsme byli takhle na dovče, tak mě je schválili. Nám je tady schválili, že vy je můžete využívat, já je moc nevyužiju. Já na ně takhle maximálně budu koukat, jak je hezky používáte. A tak jsem rád, že se ti taky líbí. Jsem moc rád. Ahoj Greene, ahoj, i tebe moc rád vidím, ahojky, no co tobě, jak se daří, jak se vaří, jak to jde? Omlouvám se, že jsem teďko takhle narazil nosem přímo do stromu. Nicméně dopíjel jsem tady svůj čaj, mám tady nějaký čaj, je to tím, že takovej ten, který mu Joudelinka říká, ďábelský čaj. Jak se to jmenuje, Joudelinko? Ďábelský čaj. Zázvor, přesně tak, já jsem tě rozuměl Glasgow. Zázvor, je to zázvorový čaj s citronem. Je prostě paráda, že jo, když máte nějaký takovýhle kašlání nebo něco, tak mi to přijde příjemně. Takže takovouhle dobrotku jsem měl a... Tak, co vy tam pijete dobrýho, co tam máte za dobroty? Teď ti budu radit s názvama videí, za tu dobu jsem se naučil dělat poutavé názvy. Já jsem si všiml Galakte, nedávno jsem tam něco viděl a kliknul jsem na to jenom kvůli tomu názvu, když mi bylo jasný, že tam vůbec nic nestane. To samozřejmě nic proti tvým videím, ale známe to, že jako takový ty poutavý názvy. Takže určitě můžeš Galakte radit, budu jedně rád. Tušku chceš jako tušku, tak to je mě v kuchyni, čověče.
Tak. Zdravím opalený Smire a zdravím všechny v chatu. Ahojky, Davide, budíš vítán. Jak ty se máš dneska? Doufám, že dobře. Ahoj, ahoj. Já moc nevím, co jsi psal. Já v tu chvíli moc neposlouchal. Já jsem nic nepsal, já jsem mluvil. Že představ si to vítě, já jsem mluvil. To je neuvěřitelný, že ano? Každopádně mluvil jsem o nějakých nesmyslech. Nejspíš to nemusíš řešit, nebylo to nic důležitýho. Takže, dámy a páni, úplně jsem překvapený z toho, jak tady ta cesta a jak to tady takhle běhá. Žili byste tomu, jak to jede? Já teda vůbec. Byl jsem dost vyděšený z toho, když jsem dneska zapínal ten stream, když jsem vůbec přemýšlel nad tím, jestli dneska cestu takhle už nahodit, nebo jak to udělat. A přijde mi, že zatím to není zas tak hrozný. Co vy na to? Jak to z vašeho pohledu vypadá? Ještě pořád zvládám cestu, nebo už se to nějak tak projevuje moje menší, ani ne tak menší, jako spíš velice delší přestávka v cestování? Myslíte si, že jsem si dostatečně odpočinul od běhání? A mi řekl, že asi docela jo, co vy na to? Je to v celku, by the way, docela si mě překvapil s projídáním. Jo, Greene, já si taky myslím. A uhodl jsi to, mezi tím, co jsme si tady takhle psali na soukromkách? Že jsi to i pochopil aspoň, jsem to napsal nějak tak pochopitelně. Ale dáme páni, jsem se šel podívat z toho důvodu, že jsem si myslel, že je tady z nějakého úplně nesmyslného důvodu sníh. Ale on to nebyl sníh, oni to byly ovečky. Nevím, jak je to možný, ale je to tak. Já v názvech videí nelžu, jen překrucuju pravdu. Překrucuješ anebo zveličuješ, prosím vás, za tohleto, za věc, vyfotíme to? Asi bychom mohli, že ano. Nás asi nějak extra moc nezdrží. Čekám si tady, až se mi to trošku načte. A bude to. Jasně, že jsme to pochopil. Takže nepochopil, jo. Prosím tě tebe. Já jsem si myslel, že jsem to napsal tak strašně jasně, že budeš hned vědět a že budeš první, kdo takhle bude mít info o tom, co se děje za to, co se bude dneska dít. Wow, dáme páni, kde se to vzalo takovýhle terén zase? Líbily mi docela takovýhle krásný krajiny a jejich potkávání. Známhle na tu fazolovitou věc. Fazole normálně. Myslíte, že tamhle někdo hodil ještě další semínko a že to tady takhle padalo a udělalo to tady takovouhle děuru? Si to vyfotím, to vy na to. Nebo nevyfotím, to nikdy už nepoznám, ale vyfotím. Nedá se svítit, focení je prostě nutná věc. Osláš při cestách. Jsem hold? Seš hold down? No, nedá se svítit, Greene. Každý je down v něčem jiném. Já třeba ve spoustě věcí. Na jakých jsme souřadnicích vůbec nevíme, Dejbene. Ale řeknu ti jednu záležitost. Naposledy, když jsme ukazovali souřadnice, což děláme v přislavnostních situacích pouze, tak jsme byli na... Já vám to najdu, já to tady mám přesně napsaný na papírku, víte, já jsem se připravil dneska před streamem výjimečně. Byl jsem na 7 406 179 blocích. Což bych řekl, že není úplně zas tak špatný. Vzhledem k tomu, že Kurt je takový ten člověk, který taky běhá a který s tadyhle tím sportem nějak tak začal a který má zápis v knize rekordů a tak celkově, tak ten z nějakého důvodu je jenom asi na 3,5 milionech. On je prostě o půlku blíž než já. Jako dál, jakože zpátky o půlku, to nechápu. Vzhledem k tomu, že běhá takhle dlouho a že nikdy neměl žádnou pauzu. Nicméně nestěžuju si, jsem pořád dál, takže musíme ho pořádně předhonit, aby jsme tam byli první. Teď se mu to nenecháme zadarmo, Rošťákovi jednomu. Tak jako začátek čtvrtý série je výjimečný den, ne? Relativně ano, Torrente, ale její konec bude výjimečnější. I konec bude za 3 měsíce, ani ne, takže si počkejte a uvidíte, kam až jsme došli. Nebo si můžete podívat do záznamů na YouTube, je tam relativně přednedávnem taky jeden výjimečný den, kdy jsme ukazovali souřadnice. Ale to jsou ty souřadnice, které máte tady takhle, který jsem vám teď momentálně naliktoval a který máme i v popisku. Ale on na té verzi, co je, nemůže běhat, ne? Je to tak, on nemůže běhat, ale zároveň je tam ta věc, Greene, že on sice chodí,
Ale on má ten on má Farlands na 12 milionech 500 tisíc, nevím kolik bloků, nepamatuju už si to z hlavy. A já mám Farlands na 30 milionech blocích. Což znamená, že zkrátka bych řekl, že je to relativně vyrovnaný. Že on jenom chodí a já běhám. Se to jako svým způsobem tím nějak tak vyrovná, protože já mám více jak dvakrát tolik, než má on. Dálenost. Takže tak. Pěkná Ravéna, nebo možná i dvojitá Ravéna. Má trošičku jako ptáček, tamhle by měl křídla, tadyhle by měl druhý křídla, tadyhle trošku nějaký zobáček a tadyhle to je ten, to je ocasní pera. Přednedávnem v uvozovkách. Tak ono, tím způsobem je to přednedávnem, no. Za tolik času taky neuběhlo. Ale jakože nějaký ten pátek už to je. Si budeme povídat, Galaktet, si budeme. A nějak se mi to trošičku tady občas zalážne. Přemýšlel jsem o tom, že bych tady se na to taky nějak podíval a trošku si s tím světem pohrál, aby se mi to tolik nelagovalo. Zkusím ještě něco vymyslet třeba do příště, třeba do někdy jindy, ale rád bych nějak takhle vyzkoušel určitý aktivity, které by zabránily těm nečekaným a nechtěným lagům. Uvidíme, co s tím provedu nebo neprovedu, co zkusím nebo neskusím. Hlavně, že je krásná ikonka a ta kačenka je krásná. Jsem moc rád, že ti líbí ta kačenka, Kefio. To jsem moc rád. Já právě jsem si říkal, a nevím, ty jsi možná viděla, když jsem ji vytvářel, že jo? Za tu ikonku. No právě já jsem si říkal, jestli vůbec někdo potom pozná, že tam je v tom kačenka, tak to mi to takový prostě hodný to takhle udělat. Přednedávnem, je to tak, no. Nikdo neví, Galakte, nikdo neví. Tohle to nikdo prostě nechápe, takovýhle moje uvažování. Není tak moureček jako každý jiný. Jsem docela spokojený i s tou ikonkou Mourečka, ta se taky docela povedla. Na to, že jsem s ní docela bojoval s očima a celkově se spoustou věcí, tak jsem dost spokojený. Chci dát sprchu, Torrente, tyjo, já jsem to stihnul ještě před streamem a ty takhle během streamu. I ty jeden, co pak nevíš, kdy se chodí do vany? pořádně si užij sprchu, neutop se nám, vem si sebou kachníčku gumovou třeba, nebo nějaký šnorchl nebo něco. A zatím, papa? Ahoj, ahoj. Pašíku, líbí se ti tam. Kamzík nebo pašík? Pak seš zač. Věc je, že pořád absolutně netuším, čím jsem zaplatil ten sub, protože jsem neměl žádnou platící metodu na Twitchi nastavenou. No, to se nedá svítit, Galakte. Asi to tak prostě je. Ono to třeba ani se neposlalo, protože co jsem tak koukal, tak už někdo před nějakou delší dobou tam takhle jenom na to kliknul třeba, ono se to jakoby poslalo, ale zároveň se to neposlalo. Zároveň to bylo prostě jenom, že se tam ukázala ta ikonka, ale on nijak nezaplatil. Takže je možný, že to je jenom zabagovaný a že to takhle ukázalo. By informaci do chatu, ale že to neukázalo, tím pádem to neproběhlo, takže to neukázalo tu informaci do vlastně toho projídání se. Těžko říct, Galakte, jak to funguje, ale nějak to asi funguje. Dělá, používám ji u golfíku. Jo, fakt? A nikdo nevěděl, kdo jsi, že si tě možná najdou. Je, to tak hodný, Kefeo. To seš moc hodná. Takže se líbí takhle ikonka, jo. Ty prdějo, tak to jsem rád, to jsem moc rád. Mě fakt potěšilo. Víme, tak třeba si mě najdou takhle z golfíku. To je milé. Prostě kachnička, no, prostě kachnička. A upřímně, Kefo, už si ani nepamatuju přesně, jak zní tvoje písnička, když tak nad tím přemýšlím. Si nevymyslí poznám, třeba až začne hrát, tak jí poznám, ale takhle úplně jenom, že bych ti z hlavy řekl nějak, nebo začal si tady pobrukovat nějakou tu melodii, asi to ani nedám dohromady, tak doufám, že ji pak poznáme, že si ji třeba ještě trochu pamatuješ. Vím, že jsme jí tady vždycky museli pořádně zdůraznit, že byla hodná. Ale moc pěkná, jak míček padne do vody, dávám tyhle ty ikonky, to je super. To je paráda.
Víš, tam se píšou dny předplatného, jak ještě zbývají, jo. Tak jsem ani netušil, tak je možný, že to takhle podle toho třeba půjde nějak zjistit. To je pravda. Každopádně je to jedno. Vidíme. Třeba tam někdy něco naskočí, třeba ne. No nicméně, dáma páni, mi se zdá, že tamto už je třetí noc, která tady nastává. Kolik my jsme chodili? 4 noci? 5 nocí? To tam bylo. 5. noc už jsme určitě spali. Jestli 4. noc jsme šli spát, tak to fakt nevím, jak to bylo. Normálně se v tom vůbec nevyznám. Jak to bylo? Povídejte. Ty máš udělat tady na streamu YouTube prank, říkal Galactus. Já mám tady na streamu udělat YouTube prank, jo? To nevím, jestli vůbec jde, to asi neexistuje nic takovýho. Si myslím. Minimálně ne nějakým normálním... Hele, psíci. Minimálně ne v nějakým normálním asi Twitchi, bez nějakých pluginů a takovýchhle věcí, ne. Pokud by to šlo, tak bych tady udělal určitě spoustu různých všemožných kravinek, ale pokud vím, tak tadyhle to úplně nejde. A pokud to jde, tak jste mě právě poučili a třeba něco někdy takovýhle udělám. Dal jsem to tak, aby mi Twitch dal YouTube prank před Nick. Jo takhle, no, to by mohl. Tam by ti mohl dát takovou tu hvězdičku, jakože seš known, viď? Něco takovýhleho. Seš zkrátka relativně nějak tak známý a že to je tvůj reálný YouTube, nebo Twitch YouTube. To je pravda, to by něco takovýhleho mohli udělat, no. Je to potom u těch streamerů, že jo, který mají to partnerství s Twitchem zařízený, tak by to neudělali u nějakých YouTuberů, který jsou relativně známější. Nevím, těžko říct, třeba něco takového jsem vymyslej. Když vzhledem k tomu, že YouTube asi není úplně v ideálních nějakých přátelských poměrech s Twitchem, tak si myslím, že jako asi zase nic takového úplně taky hrotit nebudou. Ale jeden nikdy neví. Třeba to někoho potom někdy napadne, myslím, že je to super nápad, někdo mu to odsouhlasí a bude to. Třeba mi, dáma a páni, řekněte jednu důležitou věc, kde beru koule v inventáři. Myslím tím sněhový koule samozřejmě. Ne, slime bowly. Kde je beru? Beru v takových těch ice spajcích, nebo kde je beru? Je mi jasný, že znám asi natěžím vždycky jenom jeden, ale... Tak, ice spike biome jedna koule, super. Ideální stav. A co se týče toho, micélia, tak to beru předpokládám, nebo ne předpokládám, tak to si taky vždycky beru předpokládám, když najdu nějaký micelární biom. Ano. Bože, já jsem nerd. Je to tak, Galakte, je to tak. Mne se vyznáš. Mne se strašně moc vyznáš. A je to dobře, já jsem rád, že tady mám takhle někoho, kdo úplně ví, a kdo mi dokáže odpovědět na věci, které já sám nevím, které jsem třeba tady dělal já. Jako je svým způsobem strašně strašný, když se nad tím zamyslíte, že někdo ví o tom, co jste tady dělali, víc než vy sami, přestože vás jako, ne že by vás jako stalkoval, že jo, prostě vás jenom takhle sledoval na YouTube nebo jako na Twitchi, tak je to docela divný, to takhle nad tím se zamyslíte trochu. Mimochodem nechápu, proč jsem si nedal damage do toho srdíček, ale prostě to tak vyšlo, nestěžuji si. Ale teď mě tak zaráží taková věc, jsem teda zvědavý jaká. Je tu v chatu vůbec někdo, kdo nemá saba? Určitě ano, někdo tady byl, byla tady třeba Bajda, která tady byla takhle snadno rozeznatelná, i tomu, že neměla, Berty taky a tak, takže určitě ano, určitě tady lidé jsou. Translo, přesně tak. Si myslím, že není nic, proč byste měli smutnit, dámy a páni. Nezapomínejte, že za to, že máte saba, získáváte pouze tyhle ty ikonky, že to není nic jinýho extra a takový ty srdíčka předník. To je tak nějak relativně všechno, takže nebojte, není to nic extra dramatického, koukám na vás úplně stejně, jako kdybyste saba měli. Takže tak.
abyste se nějak necítili smutně. Samozřejmě není to myšleno jako výsměch, to ne, jen aby to tak někdo nechápal. Je to jasný, víte, je to jasný. A je pravda, že spousta lidů tady má Saba. Většinou, kdo by třeba z YouTube nevěděl, tak to Jane se tady jednoho dne zbláznila a naposílala tady všem možným lidem Saby. Pak se zbláznilo to Tony, ten taky tady naposílal spoustu Sabů. A všichni možní tady dali ještě Saby jen tak sami o sebe. A je to tam všechno vypsané v popisku. Jestli chcete nějak zjistit, tak můžete se na to mrknout, co se to tady dělo za prasečiny. Jací davni nemají Saba. Třeba někdo, kdo ho má gifted, ale pšt. Teda říká někdo, kdo ho má gifted. Jo, no. A tak zase vem to tak, Galakte, že kdo ho tady nemá gifted. Momentálně. Tady opravdu jen pár lidí, který si ho sami takhle pořídili. Takže tak. Nemenu to zlé, jo. To je dobře. To je jenom dobře, Verty. Pančíč si myslím, že je docela hezká ikonka, protože Pančíč je strašně takový hodnej. Momentálně tady teda s náma není. Někde pro mě jinde pobytě, nebo někde třeba na dvorku běhá, co já vím, co dělá, co má zrovna za lubem. Oni kočky moc taky netušejí podle mě, co zrovna dělají. Ale někde tam určitě je a dělá jistě nějaký moc chytrý věci. Takže tak. Takže ikonka pana Číče, tak to taky nesměla prostě chybět. To je skrá je nutná. Tak, dáma páni, co říkáte na další věc, na kterou bych se vás mohl zeptat? Co říkáte na ten chat? Přijde vám dobrý nebo je nějaký divný? Já jsem ho musel předělávat, dělal jsem ho úplně odznova, úplně jiným způsobem zase. A přijde mi, že je docela v pohodě. Je to podle mě relativně čitelný, je to relativně i barevnostně hezký mi přijde. Možná moc velký. Velký jo. Je velký. Ale relativně mi to přijde, že je čitelný a takhle. To myslíte. Ale velký, jestli říkáte velký, můžu ho do příště zmenšit. Není problém. Pěkný. Pěkný jde to takhle teda, jo? Ale asi je pravda, že asi toho tolik nevidíte, že jo, přes ten chat. Krásnější chat jsem neviděla. Vážně skvělá práce, směre. Moc ti děkuji, Bajde. Moc děkuji za pochvalu. Vážím si tvého velmi nekritického pohledu na věc. Ne, zkrátka, dneska jsem tady s tím trochu bojoval, nevěděl jsem úplně, jak to udělat tak, aby to bylo dobrý. Takže doufám, že je tak nějak použitelný, no, že zkrátka to není zase tak příšerný. Jen ty mečíky nejdou vidět, což je podivné, jak je tam ta mezera. Není to vůbec podivné, je to z toho důvodu, že když jsem ten chat dělal a vyráběl, Tak jsem tam odkliknul, že nechci, aby byly vidět nějak, nebo někde jsem odkliknul, že nechci, aby byly speciálně vidět ty, jak se jmenujete, takový ty s tím zeleným mečíkem. A to bude podle mě přesně ta věc, kterou jsem odkliknul, akorát jsem nevěděl, že je to ona. Není tadyhle to náhodou kefejná písnička? By mohla být, že jo? Zní docela tak nějak jako hodně, tak jako klasicky při takovýhle věci. Bylo při titulcích, tak nevím, tak je to divný, Doudlinko. Tak je to divný, tak zkusím tam ještě něco s tím třeba pošéfovat a uvidíme, třeba tam něco vidět bude časem. Tak a dáma a páni, další věc, další důležitá věc, nevím, jestli jste si na něj vzpomněli už někdy minule v nějakých předchozích streamech nebo tak, ale neviděli jste někdo někde Safíka? A od té doby, co jsem přestal nějak tady bejt, tak jsem ho nikde neviděl na žádném streamu. Tak když jsou teďko cesty, tak třeba to byl nějaký takový ten člověk, který si díval hlavně na záznamy takhle z YouTube, co já vím. Býval tady dost často. Kdyby jsi tady někde náhodou byl poblíž, Safíku, rád tě zdravím, rád tě vidím a doufám, že se máš pěkně. Vím, že jsi vždycky nebo nikdy nic nepsal. Napsal jsi nám tady asi 3 nebo 4 zprávy, ale že jsi tady býval hodně. Tak, jsem si na tebe taky vzpomněl, jsem tě dneska viděl totiž v chatu, nějakou zmínku o tobě v chatu, když jsem koukal na záznamy, tak to bylo takový hodný.
Tak jenom tak mimochodem, kdyby náhodou. Ano, je to moje písnička, je tak dlouho neslyšela. No tak konečně. Konečně. Takový dlouhý době, to je úplně nemožný. Ne? Tak snad toho, snad jí budeme slýchat častěji. Chceš follow? Vzhledem k tomu, že tam nepíšeš ani otazník, si nejsem jistý, jestli je to otázka, nebo jestli mi to oznamuješ, že chci follow. Nejsem si jistý, jestli chci follow, záleží, kdo seš. Jestli si tady s námi chceš povídat a chceš být obeznámen s tím, že tady se streamuje, tak ho klidně můžeš dát. Já budu jenom rád, když tady budeme mít někoho dalšího, kdo si s námi tady bude chtít povídat. Jestli nechceš být obeznámen, tak ho nemusíš dávat, záleží zcela na tobě. Každopádně vypadá to, že se tady chceš občas mezi námi ukázat. Vzhledem k tomu, že ho dáváš, tak vítej do TKK, ať si ti tady mezi námi pořádně líbí. Mám se, že jsem nějaký nerozmluvený, nebo já nevím. Já jsem se tady zadrhával. Musím si prostě vyčít rty. Pak. A vítej mezi nás, snad si tady mezi námi bude líbit. Doufám, že ještě někde přindeš, když followuješ. A že si tady s námi budeš povídat o nějakých pěknostech, jakož to bylo třeba tvoje dnešní vědvání nebo večeření. Co jsi měl dneska dobrýho za dobrotky? Doufám, že nějaký pořádný lahodnosti. A měl třeba dobroty. Ten zvuk už nedělej, prosím. Ach jo, Galakte, proč pak bych neměl dělat ten zvuk? A který zvuk myslíš? Nebo? To mě zajímalo, který z nich to byl. Když si člověk potřebuje protrénovat rty, není nic lepšího, než si na ně zabrnkat prstem. To se nedá svítit. Hele, česnek, my jsme našli česnek, dáme páni, jsme v tadyhletom biomu hezkým. Je to hezký, jsme v něm. Nevím, jestli jsme neměli třeba nějakou tradici, že bychom si z něj brali kytičku, asi ne, že ne. Asi jsme si z něj nikdy nic nebrali, si myslím. Jediný co, takže jsem v něm takhle sebral první česnek a bude asi veškerá interakce. A tady právě došlo k randomtyku, který odebral tadyhle tu kytičku z povrchu zemského. Hezké. Dogi, není to 1.14, je to 1.7, si představ, 1.74 konkrétně. Tam na 1.74 do Farlence ještě dál. Plná verze 1.74, ne žádná beta. Ale i tak je to velmi stará verze, která má ovšem spoustu předností, minimálně pro takovýhle běhání. Ten jako by ti právě vylezla chobotnice z pusy. No, tak dobře, tak já se budu snažit ten už nedělat. Každopádně Verčo, gratuluju k subovi od Greena. Moc ti gratuluju a tobě, Greene, moc děkuju za pořízení suba pro Verču, Hyperino pro Greena a pro Verču, pro vás oba. Moc děkuju. Ty brďo, takže se to tady takhle rozšiřuje, jo, takovýhle řady subscriberů. Moc děkuju. Hyperino. To jsem rád, že se dají takhle využít tyhle ty ikonky. Moc se mi to líbí, že to takhle jde. To je super. A každopádně měl bych ještě říct jednu věc. Vítej, Verčo, tebe jsem si ani nevšiml tady, čověče, ale vítej, rád tě tady vidím. Kdy bude další stream? A pravděpodobně zítra. A nebo třeba pozítří, nebo třeba popozítří. Veškerý info o tom, kdy budou další streamy, dávám na Twitter. Je jediná sociální síť, kterou osobně používám a které využívám. Takže pokud máš Twitter, tak jistě se tam dozvíš nějaký informace o tom, kdy bude další stream. Pokud nemáš Twitter, tak si ho můžeš zařídit. A jakmile si ho zařídíš, tak třeba se dozvíš, kdy bude další stream. A dokonce si ho ani nemusíš zakládat, stačí jenom kliknout na ten odkaz, který je v popisku streamu. A taky se tam dostaneš a ani se nemusíš zakládat, můžeš tam jenom podívat a budeš tam. Takže tak. Je to taková výhoda oproti Facebooku, že nemusíš tam ten účet mít, jsi ty moje příspěvky viděl. Nebo nevím, jestli Facebook musíš mít, nebo nemusíš, ale asi pro většinu případů musí.
Ale tady není. Když ještě tady není, tak to bude milý překvapení pro ní určitě. Verčo, pokud by si náhodou se dívala do záznamu, tak ahoj. Pokud tady nejseš, tak se těš na překvapení. Aha. No, takže co se Twitteru týče, tak je to taková záležitost, kterou mám rád. Je to taková jediná sociální síť, která mi přijde ještě trochu nějak tak použitelná, i když ty ostatní, nebo i ten Twitter už docela pokažovávají nějakou dobu, ale mám ho asi nejradši. Ten zbytek jsem nikdy nějak moc extra nepobral. No a kdy bude další stream? Je pravděpodobný, že pokud to bude zítra, tak ve 20.00 nejdřív, nebo v nějaký takový čas, to bude pozítří, tak taky tak, pokud popozítří, tak taky tak. Pravděpodobně takhle až na večer, to nejspíš nebudu stíhat. Hodně se změnil podobá se Facebooku, je to tak, hodně se to snaží do toho předělávat. Na jednu stranu asi jim to nějaký lidi nažené, protože mohla ta jednoduchost odrazit pár nějakých zájemců o pobyt na Twitteru, ale těžko říct, třeba naopak to takhle někoho odradilo. Asi Twitter ví, co dělá. Dopádně Lukáš Hospodko, moc ti děkuju za follow, vítej. Ať si ten mezi námi líbí. Doufám, že se někdy uvidíme, když followuješ, že se taky přidáš do chatu mezi nás. Nám tady povíš nějaký hezký příběhy, které se ti staly třeba dneska. Nebo že nám povíš, jak ses dneska měl, co jsi měl dneska dobré papání, nebo nějakou jinou hezkou věc. A vítej, vítej. Ve hře mám barák Dogi, mám na Tritonu barák, ale tady jsem na projídací se sérii, což je série o tom, že jdeme dopředu. Ano, slyšíš správně, jdeme dopředu. Jdeme prostě směrem na západ, spónu, rozhodl jsem se jednoho dne, takhle pro povídací čas streamu to bude to nejlepší, co můžu učinit, a tak činím. Takhle běžíme a snažíme se dojít na konec světa, který je na 30 milionech blocích od spónu. Momentálně jsme na 7,5 milionech blocích, možná spíš už o něco víc, takže tak. Takže se zkrátka snažíme dostat na konec světa, protože tam ještě nikdo pěšky nedošel, nebo minimálně tam nikdo nepodal žádný svědectví, že by tam přišel, že by tam došel. Když se tam někdo dostával, tak se tam buď to portnul. Ale OBSko, chceme brát to OBSko nebo ne? Vím, že tam mám nějaký takhle v té enderbedně, ale já ho asi brát nechci, já si myslím, že už ho mám plný. A myslím si, že si to jenom nemyslím, že to i vím dokonce. Takže jdeme dále. No a o tom teda ta série je, o tom, že běháme furt dopředu a snažíme se dojít na konec Minecraftu. Je tady pár nějakých předělaných pravidel oproti klasickému Minecraftu, například to, že si nemůžu otevřít inventář. Další pravidlo je to, že z prasátek za každý 3 zlatý prasa, nebo za každý 3 prasátka, který jsou v resource packu předělaný na zlatý, mi spadne jedno zlatý jabko, což je jediný způsob, jak se můžu vyhýlovat, protože je to nastavený na říct, no taková ta přírodní regenerace je zkrátka vypnutá a tak nějak je to udělaný. Já už budu mít konečně svůj nový PC Factorente, jo. Brďo, tak to gratuluju moc. Doufám, že se ti bude líbit, že se ti na něm bude dobře hrát. To hlavně přidá pořádně FPSka a užitek ze hry a tak. A super, mám radost i za tebe. Jsem na to zvědavý, jak ti to bude jezdit. Dámy a páni, mám tady takový dotaz na vás. Jeden z posledních, ne-li poslední, toho projídání se jmenoval Vícerovesničí. Není tadyhle to náhodou nějaký Vícerovesničí 2.0 nebo něco takového? Podívejte se na to, tady je úplně strašně moc vesniček, když už jsme narazili dneska na čtvrtou. Jak se to jako přihodí, taková situace? Ne, zlato. Jablíčka asi už taky nechceme, ale zlato určitě jo. A nevím, ještě prosím vás trošičku. Z obzoru máte trochu tlustý sklo a tam, že mi tady nebudete tolik překážet. Když si nějaký vesničan podupal zahrádku, to teda vůbec nepřeju, ale doufám, že mu to za to stálo.
jenom ve skutečnosti vysadil nějakou schnělou mrkev. Myslíte, že to byla schnělá mrkev? Tady vůbec v Minecraftu? Schnělá mrkev? A chci svou... tu? Slunečnici, děkuju vám. Ono mi to normálně chtělo sníst. Divoná hra jedna. Jo, na záznam toho streamu jsem koukal. Je to jasný. Je to jasný, Torrente? To bude přesně tím. To víš, že tam bylo více vesničí a kolik jsme jich tam našli? Kontrolní otázka, pamatuješ si to? Já totiž ne. Moje písnička, tadyhle je tvoje písnička, Vítěl, tak to už jsem si vůbec nepamatoval, to se ti přiznám. To už jsem si vůbec nepamatoval, že máš takovouhle oblíbenou. Tak rád, že jsi tady taky vybral takovouhle hezkost. No tak, snad to pojede. Snad jo. Myslím si, že jo. Kdyby ne, tak pochybuju, že by si skupoval něco, co by ti asi nejelo. Si budeme povídat o rentíku, to by asi nebyla úplně dobrá investice. Takže snad to tak vyjde. Dámy a páni, mám tady další takovou složitou situaci před sebou. Zdá se mi, že je tady přede mnou oceán a zároveň, že je přede mnou konec pevniny. Mám zkoušet přejet tu pevninu nebo obejít? Co s tím budeme dělat? Protože mně se zdá, jakmile dámhle ten měst, že dámhle to sluníčko jakmile zapadne, takže bude konec dnešního dílu. Máme páni, ten díl utíká jako voda. Ani není možný, že takhle rychle se projídá. To kdy viděl. Mám jet ještě dál, anebo si tady uděláme domeček? Asi bychom si tady mohli už postavit pomalu domeček. Já než ho tady vytvořím, tak to bude trvat dlouho. Že ano. Asi ano. Máme si tadyhle pěkně domeček a bude. Takhle asi na tadyhle to místo, že bychom ho dali. Takhle k vodě nebo tamhle. Nebo tamhle pěkně. Do planin, asi do planin ho nechám. Nechám ho v planinách. Tady hezky můžu vyrůst jednoduše stromeček. Ať můžeme pořádně ctít tradice. Takže jestli se nepletu, to bylo tak, tady se takhle položil pěkně stromeček, ten se vyrost. Jsem vyrost nějaký čky, položila postýlka a bylo to, že jo, jestli se nepletu. Vím, že jich tam bylo 5 za první hodinu. 5 za první hodinu, jo. Tak to je naprosto příšerný, Torrente, jestli byla až takováhle účast vesnic. Tak, takhle dáme pěkně trošku rozbitej a porouchaný květináč. Mimochodem, z vás, kteří jste tady nově, kteří jste tu sérii ještě neviděli, víte, proč je ten květináč takhle rozbitej? No tak pro info, zajímalo by mě, kdo to všechno máte nějak tak v merku. Takhle já si myslím, že jsme normálně připravení na noční život. Zdravím po práci. Ahoj Petře, budeš vítán, rád tě tady vidím takhle po práci. Vím, že ti to utíkalo v práci, když vzhledem k tomu, že se zvrátil ve 21.54, tak to není úplně jako nic extra. Nic extra, teda negratuluju. Páně, vítej, vím, že ti to trošku utíkalo. Že to bude pořádně ani ti utíkat i nadále. Takovýhle noční životování. Taky ne, já jsem si vzpomněl, až když začala hrát melodie. To je moc hezký. Když dáte F3, F3 taky nemůžu dát dobu, protože je to jedno z pravidel tadyhletý projídací série. F3 můžu dát pouze při speciálních příležitostech, to znamená při roku, po nějakým určitým roku přibližným, po začátku té série, anebo při nějakém určitém díle projídání se. To znamená, že ještě nějakou chvilku si počkáte. A budu brát léky ve 22.00. No vidíš, Kefo, tak aspoň tě takhle trošku zase vládnu připomínat tadyhle ty informace. Ne třeba každý den, ale aspoň občas. Petře, děkuju mu za follow, vítej do TKK, ať se ten mezi námi líbí. Doufám, že budeš takhle častěji už tady, když followuješ už a že s námi budeš povídat. A vítejte. Čau, dobrou nebo jestli jdeš pinkat, hezky se vyspí a ať se daří. Ahoj, ahoj, rád jsem tě tady poznal. Dáma páni,
Nicméně, abych vám to tak nějak osvětlil, jak to tedy bude probíhat. Nyní si půjdeme zalehnout a budeme možná ještě něco jít zase někdy jindy. Co se týče projídání se, to bude pro dnešek opravdu všechno. Co se streamu týče, pro dnešek to bude též všechno. Budeme pravděpodobně tady zítra zase. Nevím, jestli budu dělat ještě něco jiného než projídání se, jestli budu před na Tritonu nebo potom na Tritonu nebo něco jiného kutit, nebo jestli třeba se budeme projídat denně a tak. Vidíme, ještě to nějak budeme muset dořešit. Každopádně děkuju vám moc za to, že jste tady pobyli. Doufám, že jste rádi, že se tato série projídání vrátila a snad si to budeme společně tady takhle užívat, tady ty návratové záležitosti. Dobrou noc vám přeju, dobrou chuť a se vám daří. Papa zase zítra nebo někdy. Ahoj.